Dobré ráno, já jsem stala zhruba před 15 minutama a hned jsem dostala nápad a to je, že pojedu do města koupit něco k snídaní a rovnou nakoupit něco do ledničky, jelikož jsem včera uklízela ledničku a my tam absolutně nic nemáme. Já jsem teďka vlezla dolů do ledničky a říkám, něco bych si dala. No, my nic nemáme, takže jsem se rychle oblíkla. A dokavač mamka spí, tak pojedu koupit něco k snídani. A přemýšlím, telefon mám, peněženku mám, to je v pohodě, klíče mám asi teda dole. Tím pádem můžeme jít. Já vám ukážu, naše lednice stojí za pět, fakt tam nic není, jo. Nazdár, Maciček, Maxíček. Na druhou stranu se musíš podívat, ne? Dobře, tak tady. Tak, Maxíček. Tady máme ostatní prťky. Tady je Boníček, tady je Myšička a Háňa je, nevím, kde ta bude, někde zalezla. Tak jo, no ono to vypadá jako, že tady je dost věcí, ale tohle je prostě vařený jídlo, jo. Tady jsou všechny sýry, co máme, takže nic. A tady jsou ryby, které já nejím, ty jsou rodičů. Máme tady slaninu, jeden slaninej salát a to je všechno, jo, takže tohle se musí napravit, to se znamená, že já jedu pryč a vy jedete se mnou. A moje klíče jsou tady. Wow, dobrý ráno. Dneska jsem zvolila outfit černá, to znamená, že já už vím co. Tyhle boty. Ty jsou moje mega oblíbený, budu si je teďka brát sebou do Francie, mám je nově vypraný. Abych je měla hezky na cestu do Francie, tak je rovnou vyzkouším, jestli mi furt jako seděj a jestli mě nikdy netlačej a jestli mě z nich nebolej nohy, protože v nich budu chodit 5 celých dní po Disneylandu ve Francii. Takže si to jenom dokážete představit, jelikož tady je jedna věc, jo. Já si totiž sebou vždycky přikupuju odbavené zavazadlo, což je velký kufr. Jenomže jelikož tentokrát tam jedu jako jenom na 5 dní, tak jsem si řekla, že to risknu s tím malým kufříkem. A už tak se nevejdu, takže nemůžu mít sebou náhradní boty. Tak musím vyzkoušet, jestli tyhle budou fajn. Jedem. Tak jo, já mám nakoupeno, tady můžete vidět, vzala jsem to docela ve velkým, mám toho hodně. Spousta věcí, která vás zajímá, kterým stejně ani nerozumíte, brala jsem prostě i nějaký maso a tak, abychom si mohli zamrazit, udělat si nudličky na naše oblíbená jídla. A vzala jsem chlebíčky, protože chlebíčky máme hrozně rádi. A tamhle mám bezsemený melon, já nesnáším pecky, já fakt úplně nesnesu pecky v melounu. Takže jsem vzala bezsemený, byl jenom o 10 korun na kilo dražší, což je nádherná cena, protože většinou bývá mnohem dražší, takže jsem vzala jenom ten bezsemený a tady vám chci ukázat. Vzala jsem si na vlasy tohleto sérum. Je to strašně drahý, ale doufám, že mi to pomůže. Já mám hrozně zničený vlasy tím, jak si dělám všechny ty různý culíky. Já vám to můžu ukázat. Když se na mě teďka podíváte, tak máme tady blbý světlo, ale když se na mě prostě podíváte, tak mě všude trčej utrhlý kusy vlasů. Prostě vidíte třeba tohle, to je příšerný. Mám hodně poničený, potrhaný vlasy právě kvůli culíkům, copánkům a tak dále, takže zkusím to. A pak jsem si koupila tyhle ty nanukovače a to je celý můj nákup. Já jedu domů a vidíme se pak. 3, 2, 1! Tak ještě víc na vás. 3, 2, 1! To je pravda, pravda, pravdička. Proti všem, co nás chci svázat a dokola jen opakují fráze, slychat se a tuhle píseň. You can do it all. Všude kolem se nadváře, podívej na komentáře, kdyby hodně, když tam do záře, si zatancuje.
dalšího záběru o pár dní později a jsme tady s konečně zajímavou věcí, i když vlastně ne, co jste viděli, nebo co teprve uvidíte, nevím přesně, kdy vám to tam dám, bodičku ne. Budou záběry z Bezva Festu v Litoměřicích, který jsem měla včera, takže to je cool věc, která se nachází v tomto vlogu. A co já teďka jdu dělat je, takže jdu balit objednávky, jelikož jsem opět naplněna bazárek. Už jste zhruba před měsícem viděli video, kde jsem vám říkala o mém bazárku. No tak teď jsem znova naplnila bazárek, ještě předtím, než odjedu, protože vlastně já 7. července pojedu zase na 5 dní do Francie, takže nebudu moc balit objednávky. Takže teďka v tuhle tu krásnou dobu, dneska je 25. června, máme nový bazárek, plný věcí, vlastně mýho oblečení, ale zároveň tam jsou i věci, jako jsou mnou kamínkované věci, vyráběné náramky z korálku, třeba je tam věc jako psaný dopis, narozeninové přání a tak dále, takže pokud chcete něco speciálního, vyloženě jenom mnou vyráběný, tak do popisku videa budete mít odkaz na můj web a Leista Shop a na Leista Shopu si to najdete a já vám ukážu, já mám tady teďka nově udělaný takhle okaminkovaný brýle. Budu okaminkat ještě víc věcí, ale zatím teda včera jsem vyrobila jenom tyhle ty brýle a jsou to takovýhle duhový, krásně s i stříbrnými kamínkami, že jsou to prostě takový fakt cool brýle, já vám je namodelím, abyste viděli, že jsou fakt mega cool. A ty teda jdou na e-shop dneska nebo zítra, takže tohle video vychází přesně včas pro to, abyste si tam pro ně mohli dojít. A samozřejmě mám těch brýlí víc, takže budu jich kaminkovat víc, tak nebojte, v průběhu léta se tam objeví. No a dneska tady máme 4 objednávky, já vám je tak hezky ukážu. Tyhle ty zelený, tady můžete vidět, to jsou objednávky, které máme. A začínáme samozřejmě úplně nejvíc cool věcí, a to jsou korálkové náramky. To mě vždycky strašně potěší, když tam vidím korálkové náramky, protože já se pamatuju každý z těch náramků, který jsem kdy dělala, a říkám si, o, zrovna tenhle dneska jde. Takže my tady máme náramek Smile Mrak, náramek Rainbow Hvězda a narozeninový balíček. Takže narozeninový balíček, ten budu muset já napsat. Potom tady máme 3 balíčky plný jenom oblečení. Máme tady jeden balíček, který je opravdu hodně veliký. Máme tady crop mixu, džíny, leotur, teplákovku, princess tričko, kraťasy, bundu, další bundu, Ariana Grande mixu, je tady toho hodně, takže to si jdeme společně zabalit. A pokud zrovna ty, pro kterou to objednávku dneska dělám, se na to díváš, tak tě zdravím a tady už to hezky mám, jdem na to. Co bych vám mezi tím mohla říct, co by vás třeba mohlo zajímat, je, že já jsem byla vždycky Twilight Girl, Twilight Saga, smívání, a no ne, do toho mi nelez, prosím, do toho ne, do téhle krabice nemůžeš. A takže já jsem vždycky koukala jenom na Twilight Sagu a upíří deníky šly stranou, protože tak nějak vždycky to bylo jakože rivalita. Loni jsem se dívala na upíří deníky a skončila jsem někde na konci 5. série a tam jsem si řekla, že už mi to stačilo. Jenomže ta první, druhá série jsou vždycky nejlepší, že? Tak jsem je rozkoukala znova a jsem na začátku 2. série. Naprosto šílený, ale ok. Nevím, prostě první série mi přijde, že je stejně vždycky nejlepší. První díl každého filmu. Tady máme první věc. Růžové šaty. Tak, tadyhle máme tu flitrovanou Leator teplákovku, která jede pryč. Bylo mi hrozně líto. Já když jsem jí tam dávala na ten e-shop, tak jsem si říkala, nedám jí tam nakonec. Ale dala jsem jí tam a někomu bude dělat radost. Což mám já radost. Ta bunda. Růžová bunda, to je Ariana Grande Mikča, tak jeans s perličkami,
A ta Mikča, halo. Tady je, aha, aha. Mikča z Flittery. Fun fact k téhle bundě, tohle jsem kupovala v Americe a měla jsem ji v plánu na Jojo Siva koncert, i když pak bylo, háňo, pak bylo moc teplo, tak jsem si ji nakonec nevzala, ale byla původně v záměru na Jojo Siva koncert. Každopádně mám takový pocit, že jsem ji snad neměla ani jednou na sobě, protože tady u nás v Česku na ní nebyla žádná hezká vhodná příležitost. Já se tam asi nakonec možná vejdu do té krabice, což mi dělá radost, protože větší teďka momentálně u sebe nemám. Takže to je paráda. Bude to docela hodně složitý na zavření, ale dáme to. Tak. Tak jo, vidíte to? Vešla jsem se hezky a teď už zbývá dát jenom takový ty cool věcičky, a to je podpisovou kartičku, konfetíky a takový věci. Tak na srdci něco mám, tak teď mě poslouchej. Dříve nikdo neřešil, proč každý je jiný. Okay, cool. Každým rokem poznávám, že svět se rozdílá. Zalepím. Jako malá holka jsem měla hlavu svou. A já to. Stala jsem o tom, jak jednou budu princeznou. Takže teďka tady máme dvoje mikino šaty. Jsou to prostě takový mikiny, akorát jsou jako delší, že působí jako šaty. Takže ty se mi snad vejdou do téhle krabičky. Dnes probudím to své staré já.